Takže Pavle, děkujem! Tak, já toto tady mám takovou milou povinnost, ještě vám udělám vsuvku do těch písniček, předáme nějaké sponzorské dary, jsou to 50 tisíc korunové šeky, které dostali tři organizace. Kdo bude mít zájem příští rok o nějakou sponzorskou pomoc, budeme to tady na pódiu losovat v roce 2011 touhle dobou, prosím vás, posílejte na adresu info@prostor.as svoje adresy, teď bych rád pozval sem nahoru zástupce společnosti Zenova, Tomáše Zemana. Tak Tomáši, pojď. A rád bych zavolal zástupce sociálních služeb Uherského Hradiště, příspěvkové organizace. Takže Tomáši, tady máš ten šek, jsme takhle připravili, v kanceláři potom předáme rovnou finanční hotovost po koncertě. Tak prosím, pojďte zástupče, Tomáši, nepředávám ti slovo. Dobrý večer. Já moc děkuju, víte, ono není umění sponzorovat hvězdy pop music, nebo sportovce, kteří už něco dokázali a třeba ještě dokáží, ale tyto peníze skutečně půjdou těm nejpotřebnějším, na které se mnohdy moc pomíná a oni to skutečně potřebují, takže díky za každou korunu a za 50 tisíc, veliké díky zvlášť. Ahoj! Tak jo, teď volám sem nahoru zástupce společnosti Max Reality. Je to generální ředitel Max Reality, prosím, předávám slovo. Příjemné odpoledne, takže naše společnost předá dárkovýšek panu doktoru Bouškovi za občanské sdružení s Tomášem Papesem. Dobré odpoledne, chtěl bych moc poděkovat hlavně společnosti Max Reality, která nám všech předává, ale hlavně organizátorům za tohle hrozně hezké odpoledne. Já mám moc rád, nebo rád se dívám do tváří dětí, které se smějou, protože pracuji v nemocnici a tam se ty děti moc nenasmějou, takže vám přeju hodně zdraví a ještě bych speciálně chtěl pozdravit vaše tety, vychovatele a skláním jim velkou poklonu za to, co dělají. A Honzovi děkuju za jeho přízeň a doufám, že to tak bude i nadále. Tak, děkujeme. Honza proto moc nedělá, Honza jenom pokračuje v připomínce svého bratra Vaška Kočky, takže já jenom dělám to, co Venoušek tady pro vás začal dělat jako první. A tím bych chtěl poděkovat i mýmu tatínkovi, který tady někde mezi váma je, veliký díky tátovi, Vaškovi Kočkovi staršímu. A teď bych chtěl zavolat zástupkyni občanského sdružení La Sofia, Ivetu Blanarčovou, která vám sem přišla i zaspívat děti. Ano. Ivetka dělá taky krásné věci, dělají pro děti, kteří to potřebují, takže prosil bych za firmu Prostor a za nás tady za všecky, za pivo Ferdinand a tak dále. Tady ti předávám šek na 50 tisíc, v kanceláři si ho hned jako zpíváš vyzvedneš ty penízky, takže ti předávám slovo a s dětma si už tady něco řekni. Ahoj. Tak ahoj, já vás všechny zdravím. Všechny vás zdravím, jsem strašně ráda, že jste přišli k tomhle počtu. Samozřejmě děkuju vám všem, že těm organizátorům, kteří jste vlastně přispěli na La Sofia, my podporujeme vzdělání hudebně talentovaných dětí z dětských domovů a sociálně znevýhodněných rodin. 23. května bude probíhat finální koncert v hotelu Ambassador ve velkém sále, takže přijďte se klidně podívat. Ale hlavně, co bych chtěla říct, tak bude třetí ročník hudebního mezinárodního hudebního festivalu La Sofia na Ladronce. Takže jste srdečně zváni. Takže doražte. A teď, protože si říkám, že dobrý by bylo vlastně na charitativní věci a na to, že na vás na všechny myslíme, a to neříkám nějak jako umělec, ale spíš jako máma, tak bych vám chtěla zaspívat modlitbu. Modlitbu za vás, za všechny, abyste v tomhle bláznivém a šíleném světě se měli rádi a věděli jenom, že existují lidé a umělci, kterým na vás záleží. Pije Jezu. Pije Jezu.
je to od Andrew Lloyd Webbera. Udělala jsem český text, takže hvězda!